Krásný den, kamarádi. Jelikož možnost volby by měl mít každý a je to podle mě jeho právo, tak i vy si dnes budete moct zvolit, na co se budete koukat. A nejenom tak, že se budete koukat na mě, že se budete koukat na dnešní díl, ale i na to, co přesně se budete chtít koukat. Jak to uděláme? Úplně jednoduše. Pokud byste se chtěli podívat na to, jak jsem se šel podívat do Cinema City, zkouknul jsem film Thor Ragnarok a dal jsem vám na to nějakou recenzi, tak si klikněte tady. A pokud by vás zajímalo, jak jsem vytvářel soběstačný ekosystém váhy, tak si klikněte tady. Já doufám, že jste si vybrali alespoň z jednoho tohle videa a pokud ne, tak se uvidíme zítra.